To bych nechtěla. Nemám sekra. Já vím, co tam máš, myslím, že oni tam ty byly zbarvený, jak, to, jak jsou. No, no ale ten první, to si Zdeníčka ukáže pak na mobilu, tak ten byl. Ten měl právě packy, jak ty dřív. Já říkám, je, ten má tlapy, tohle měl byl velký. Tak to bude prej, jako. Počkejte se, tak veličku taky cukrový, kolik? Kde? A rozpustí vrý nebo to? Znáš, že máte můj dost jedna zlatý zlatý. Už přijde, co? Nebeliček teďko přijel. On říkal, že přijede ráno, ale já ho znám, že ho bohu zpíle, tak jsem si myslela, že přijde. No pošem. A to já jsem rád, že jsi škodil, to bylo překvapení. A právě kdyby nepřijel, já jsem si chtěla by uspěchat hlavu. Já jsem se vyspěchla a říkám, podívám se, že jsem vylezla. A říkám, jo, spí dobrý. No tak pak jsem šla to, se zase hele, hele, šla, hele. Hele, máš pát za chvilku, chvilku bude nahoře. Jsi dopsa, vidíš mě psa. No. Já jsem právě ještě včera Martině, tak říká, že má ty dvě tašky, takže ujeví se jí, že taková veliká přenosku přes den a nevěděla, jestli táta bude moc mít. On říká, že tam odvezu. Červené je, ještě má další tabletku. Takže jsem si na všechno zeptat, protože já musím nějakou studii, víš. No a ona říkala, že jako v 6 týdnech normálně se dávají to. A že prej tam má paní, která... Ale on se tam počkej. Že je to krásné,